Přátelé, vítejte u mě na kanálu. Hele, mám pro vás jenom takovou aktualitu, jo? Třeba vás to bude někoho zajímat, nebo taky ne. Ale, počkej, nezakrývám si mikrofon, snad ne. Ale třeba si myslím, že by vás to mohlo někoho zajímat. Hele, podařilo se mi vyřešit můj problém s GoPrem, jo? Jak to dělalo ty chyby a glitche a tak. Tak se mi to podařilo normálně vyřešit, jo. Což je teda zázračný. Ale stejně s tím mám takový jako lehoučký, maličký problém. Tak třeba se mezi váma nachází nějaký IT specialista, který by byl schopen a ochoten pomoct. Hele, má se to tak, že já jsem, jak jsem natáčel to vázání, jo, tak to jsem vlastně natáčel na digitální zrcadlovku Nikon D750, jo. A když jsem to natočil, tak jsem to strčil do počítače, že jo, že to přetáhnu z karty. Přetáhnul jsem to video do kompu. A byly na něm úplně stejné chyby, sice míň, ale byly na něm úplně stejné chyby jako na tom GoPro, ne? Tak na jednu stranu jsem z toho byl takový vyvolený, ale na druhou stranu jsem zajásal, protože to znamená, že to není chyba zařízení. Jo. Není to chyba zařízení a není to chyba ani SD karet, protože mám 3 SD karty relativně i nový, který jsem používal a fungovaly a najednou prostě všechny nefungovaly. Jo. Takže jsem vlastně přišel na to, že to je, že poškození toho videa dojde při přesunu z SD karty do počítače. Schválně jsem si to propojil, zapojil jsem tu kartu do USBčka, otevřel jsem si nějaký video a našel jsem si tam nějaký ten glitch, nějakou tu vadu videa a pouštěl jsem ji znova a znova po sobě, tu pasáž a pokaždý se tam ukázala nikde jinde, nebo nějak jinak se projevila ta vada, ale prostě nebyla na stejném místě. Jo. V okamžiku, když jsem to přesunul do počítače, tak už ta vada byla zapečená pevně v tom videu, který jsem přesunul. A bylo to špatný, jo. Tak jsem přemýšlel, důmal, protože já mám v USBčkách mám hrozně, hrozně věcí. Mám tam veškerý dongly od bezdrátové myši, od grafického tabletu a pak tam mám Bluetooth dongle, jo, vysílač bezdrátový, pak tam mám bezdrátový přijímač na Wi-Fi zapojený, úplně všechny věci tam mám, jo. Takže jsem přemýšlel, kde je chyba. Nakonec jsem přišel na to, že zhruba v době, kdy se mi to začalo srát, to GoPro, kdy se mi začaly ukazovat ty shitový videa, takže jsem chytře tuhle tu USB lampičku, jo, tuhle lampičku, tak jsem zapojil jsem to do USBčka, jo. To jsem jako nebyl zrovna chytrej, jo, nějak mi to jako nedocvaklo v té chvíli. A zapojil jsem ji, protože jsem ji chtěl mít protaženou tady ze zádu a nedošáhnul jsem s kabelem do zásuvky s adaptérem USB. Tak jsem ji píchnul normálně do počítače, jo. A ta lampička má 10 W. Což znamená, že jsem vlastně přetížil ten USB řadič v počítači nadměrnou zátěží. A tím pádem, pokud jsem něco přesouval vlastně maximální rychlostí, to znamená z SD karty do počítače, tak tam nebyl dostatek napětí na USBčku. A to video se vždycky poškodilo. Jo. Takže paráda. Hele, vytáhnul jsem to, zkusil jsem to, ale teď nadchází ten problém, jo. Že vytáhnul jsem tu lampičku, přesunul jsem nějaký ty videa, zase jsem to zkusil a bylo to mnohem, mnohem, mnohem lepší. Ale stejně se tam občas nějaká malá chybička projevila, jo. Takže přemýšlel jsem, co s tím. Nakonec jsem zjistil, že když to přesouvám ty data do počítače skrze GoPro, to znamená, že zapojím GoPro do Bluetooth a
stahuju to z karty přes GoPro, tak to se stahuje mnohem pomalejší rychlostí, jo, než když vyndám SD kartu a strčím ji normálně do nějaký čtečky a rovnou do USBčka. A když to stahuju takhle přes to GoPro, tak je to úplně bez jediné chybičky, jo. To znamená, že jsem pravděpodobně ten USB řadič nějakým způsobem načal, nebo jsem načal zdroj těch 5 V pro USB v počítači. Jo, jako všechno zatím funguje, akorát když přesouvám něco, co využívá tu kapacitu přenosovou USB naplno, tak tam stejně k nějakým chybičkám dojde. Jo. Vzhledem k tomu, že předtím nedocházelo, tak to znamená, že jsem to asi tak jako lehce připálil. Jo. Asi jsem lehce připálil zdroj nebo něco jiného, a to bych potřeboval poradit, jestli nějaký IT specialista neví, buď nějaký program, kterým to můžu otestovat, to USB, jakým je zdraví, jak to přesto lítá, kolik tam je napětí, jaká zátěž. A nebo co to může být, jo? Jestli je připečený opravdu zdroj, to znamená 5 V větev na zdroji pro USB, nebo po případě, jak to napravit, jo. No hele, každopádně je to dobrá zpráva, skvělá zpráva, že se mi podařilo najít příčinu a další videa už budou, doufejme, bez chyb, kluci a holky. Žádný chyby, žádný podprahový červený obrazovky, chybový, jo. A tak, no tak doufám, že máte stejnou radost jak já, hle. A uvidíme se příště, čau. Čau.